Kto sleduje portál Izlab.sk, určite zaregistroval článok, v ktorom som hovoril o tom, že Saskia Cakoci zvíťazila na Olympia Amateur v Španielsku len o jeden jediný bod v tom absolútnom bodovaní. Tou, ktorá bola na druhom mieste za Saskiou, bola Nikola Rašiková, ktorú aktuálne mám na telefónnej linke. Nikola, ahoj. Ahoj. Slovenskí priazníci fitness a kulturistiky ťa poznajú už zo súťaže Diamond Cup, kde si skončila, ak sa nemýlim, na druhom mieste v kategórii do 169 cm, tak? Áno, presne tak. Ty súťažíš v kategórii... Bola som druhá. Tak, ty súťažíš v kategórii bikini fitness a Diamond Cup bol pre teba, myslím, že premiérovou súťažou v kategórii bikini fitness. Dobre si pamätám. Bola to úplne první moje súťaž, presne tak. Mhm. Poďme hovoriť o Nikole Rašikovej, ako sa dostala k bikini fitness. Mňa by to veľmi, veľmi zaujímalo. A skús nám hneď na úvod prezradiť, akú ty máš športovú minulosť. Lebo viem, že súťažíš v kategórii Masters, to znamená, že máš viac ako 35 ano. Rokov. To znamená, ano. Že ako sa Rašiková dostala k bikini fitness? Byla to úplne náhoda. Byla to opravdu veľká náhoda, pretože jednak cvičím už x let, cvičím vlastne od střední školy. Vždycky mě to strašně bavilo, vždycky mě prostě bavilo formovat nějakým způsobem svoje tělo, ale nikdy to nebylo právě pro ty závody, pro ty bikini fitness. Prostě to bylo jenom tak pro mě, protože to byla pro mě zábava, byl to můj koníček, prostě byla to moje láska na první pohled. Ale jednoho dne prostě jsem byla oslovena, že mám formu na závodění, jestli bych nechtěla někdy vyzkoušet závodit. V té chvíli jsem si vůbec nevěřila, že na to v tu formu mám. Jako člověk se vždycky vidí úplně jinak, než když to vidí druzí. Ale bylo mi řečeno i doma, mám díky bohu podporu i v rodině, že by bylo to škoda nevyzkoušet, abych jeden den prostě nelitovala, že jsem mohla a že jsem to neuskutečnila, aby mi to nebylo prostě líto. Mm-hmm. Tak jsem se rozhodla, že teda to zkusím a ono to takhle vyšlo tak úplně nádherně. Takže já jsem šťastná, že jsem tu odvahu v sobě našla a zkusila. Aká bola Rašiková ako stredoškolácka? Bolo to chudé dievča, tučné dievča, športovo aktívne? No bolo to práve hodne chudé dievča, pretože práve proto som začala chodiť do fitka. Dělala som atletiku, dělala som závodne skúre výšky, běhala som krátke tratie, takže tam bohužel človek byl takový spíš vyšlachovaný, spíš hubený. Ja som tenoučké nohy, tenoučké ruce a práve z toho důvodu jsem začala chodit do fitka. Ne proto, jak některé kočky chodí do fitka, aby zhubly. Já jsem naopak právě začala chodit do fitka, abych trošku nabrala, abych získala více svalové hmoty. Abych se nemusela stydět za to, že mám tenké ručičky a tenké nožičky. Právě proto jsem začala chodit do posilovny. Uh-huh. Já jsem si tě všiml už na tom Diamond Cup, kde jsi skončila na druhém místě. Všiml jsem si, že jsi bikini fitnesska, která je svalo poměrně dobře disponovaná. Ty máš široké pleci a máš široký chrbát. Tie plecia sú guľaté. Úprimne čakal som, akým spôsobom sa k tebe postavia rozhodcovia. Tým pádom, že si skončil na druhom mieste, ocenili ťa veľmi dobre. A keď som sledoval bikini fitness kategórie na amatérskej olympii v Španielsku, potom ako skončila v kategórii do 160 cm domáca pretekárka na druhom mieste, taká veľmi pekne postavená dievčina, tak v podstate už vtedy som tak odhadoval, že medzi tebou a Saskiou by sa mohlo rozhodnúť o tej absolútnej víťazke. Ako ty si prežívala svoju druhú súťaž, myslím tú amatérskú olympiu, ako to vyzeralo v zákulisi a keď si prichádzala do toho Španielska, zaujímalo by ma, že si tam prichádzala už aj s nejakými ambíciami po druhom mieste, chcem to druhé, alebo povedzme aj prvé miesto dosiahnuť aj na tej olympii. V prvým chvíli som tam prichádzala proste s očekávaním. Neměla jsem očekávání, že bych měla být první, druhá, nebo já nevím takhle, protože Olympie pro mě byla prostě soutěž, nevím, jak to říct, prostě zhlížela jsem k takové soutěži. Vzhledem k tomu, že jsem právě už od svých střední škol sledovala svět kulturistiky, fitness a všechno, takže pro mě Olympie byla prostě pro mě ta nejsoutěž, co může být. To, že jsem šla na Olympii, už to byla pro mě vůbec podstat. Že se zúčastnil takovéhle soutěže. To už toho bylo pro mě neuvěřitelný zážitek. Určitě jak vypadala, já jsem ohála bych, kdyby člověk nechtěl získat nějakou tu medaili, ale tu chvíli jsem si říkala, aspoň bych se dostala do finále. Ale když už tam člověk byl, tak už jsem si říkala, prosím, aspoň prostě tu, aspoň ten jeden kov. Neměla jsem představu, jestli zlatou, nebo stříbrnou, nebo bronzovou, ale víš co, to je takový sen, když celou dobu cvičíš
A naskytne se ti příležitost jít na takovouhle prestižní soutěž, to je jak sen prostě, být tam a získat medaily. Takže v tu chvíli jsem si říkala, že si splním svůj sen, když strašně si chtěla splnit svůj sen. Pravda ale je, že vlastně na amatérské olympii ty získala dvě medaily. Ty jsi byla druhá v kategorii, dvě zlaté. Aj Masters, aj to, Masters, aj to, a do 169 cm, ano, tak, kde byly zlata. Takže vlastně si nejúspěšnější účastnička, lebo já nevím o nikom, čo by získal na amatérské olympii v Španělsku dvakrát kov. Z kterého kovu si mala větší radost? Z Masters, alebo z toho v seniorské kategorii? Asi v ženy do 169 cm. Masters jsem byla strašně šťastná, určitě, ale pro mě větší strach jsem právě měla z té kategorie s holkama, které jsou třeba o 15 let a více mladší než ty. No, takže je to těžké se posoudit vedle tak mladých holek. Je to hrozně těžké a měla jsem právě z toho jsem měla největší strach, jestli mezi takovýma koučkama uspěju, jestli prostě vůbec se nějak umístím. Takže pro mě byla těžší a soutěž, která vlastně byla ty ženy do 169 cm. Já jsem prostě s ní větší strach. Že jak to dobře dopadlo, to pak jsem říkala, to bylo prostě to nejvíc. Víš čo, keď ťa poteším, tak vlastně mezi vámi ten věkový rozdíl vůbec nebylo vidno, aspoň já jsem ho neviděl. Byla si tam aj v jedné a druhé kategorii jasně nejlepší. Potom přišla absolutka, keď jsme rozprávali s Sakoci, lebo ona súťažila v sobotu, keď jsme rozprávali s Sakoci o tom, že aké jsou jej šance, povedzme, v té absolutke. Já jsem jej o tebe nehovoril, ale v nedelu, keď som jej písal ohľadom farby, tak písal som jej, aby sa porovnala s tebou. Aby sa porovnala s tebou, čo sa týka odtieňa tej farby, ktorou vás natierali. Aj bol som zvedavý na to, ako vlastne ona bude vedľa teba aktuálne vyzerať. Kvôli tomu, že videl som, že ty si sa od Diamond Cup ešte zlepšila. Mala si subtilnejšie stehná alebo subtilnejšie nohy. O to viac vynikla tá figura, ktorá je u teba dominantná. Keď si stali tak vedľa seba na tom pódiu, keď ste bojovali o tú absolútku, trúfila si si poraziť Cakoci? Úprimne. Já jsem za kulisy, když jsme byli v Sesavský, tak jsem říkala, Sesky je to tvoje. A ona říkala právě v tu chvíli, říkala, já si myslím jistá. Já si myslím, že bude boj mezi náma dvěma. Ale protože jako já na Sesky koukám úplně jinak, jo. Pro mě je úžasná. Pro mě je úžasná na všech stránkách, je nádherná žena s krásnou postavou, s krásným tělem. Jako, kdyby se to stalo, to už by byl až neuvěřitelný příběh. Už to, co se stalo teďkom na té Olympii a ještě jakože to bylo neuvěřitelné. Takže abych řekla pravdu, nebyla jsem si jistá, že na to mám, abych se Sesky porazila. Nebyla jsem si jistá. Upřímně povedané, ani já jsem si nebyl jistý, či Saskia vyhraje. Z toho důvodu, že písal jsem, myslím, že den předtím v reporte, že tí rozhodcovia veľmi dobre vedia, že ona už má nárok na pro kartu. To znamená, že predpokladal som, že vieš, akí sú rozhodcovia. Tej sme dopriali, na čo jej dávať ešte raz, dáme to niekomu inému. Takže vlastne ja som bol takisto na váškach, že ako to dopadne. Bola si sklamaná z toho, že si skončila na tom druhom mieste a bola si veľmi sklamaná, keď si videla výsledky. A vlastne podľa tých výsledkov si skončila na tom druhom mieste len o jeden bod. Upřímne, nebyla som vôbec sklamaná, ako vôbec. Pro mě bylo už to štěstí, že jsem získala dvě zlaté medaile a už to štěstí, že jsem se mohla postavit na podium mezi prostě top 6, myslím, že nás tam bylo, top 6 koček, které prostě vyhrály ve své kategorii. Vůbec jsem nebyla zklamaná, možná to zní divně, ale opravdu jsem nebyla zklamaná, já jsem byla moc šťastná, že v tu chvíli tam jsem a ani jsem si netroufila pomyslet, že by to dopadlo jinak. Ne, já jsem ráda a já si myslím, že je to tak dobře. Prostě můj čas ještě nepřišel, on teprve přijde, já teda věřím a doufám v to, že teprve přijde. Nebyla jsem zklamaná, ani když jsem viděla ty výsledky, sice to trošičku člověka tak jakože nahlodalo, to jsem si říkala, jeden bod, to jsem si právě říkala, to je neuvěřitelné, že jeden bod. Ale zklamání tam nebylo, protože já si myslím, že ten čas teprve přijde. Já si počkám. Já si myslím, že člověk má si umět počkat na tu správnou chvíli. Moje ještě asi nepřišla. A já doufám, že určitě přijde někdy. Doufám, že přijde, ale ještě ten čas není. Víš, já ti budem držet palce. Já sledujeme tu bikini fitness scénu v Čechách. Nepoznám, alebo nespomínám si na žádnou bikini fitnessku, která by mala tak raketový nástup, myslím ten súťažný. To znamená, že
Ty, na ktorú súťaž si prišla, na tú medzinárodnú, prestížnú medzinárodnú súťaž, všade si uspela. Aká bola reakcia tvojho okolia na tie súťažné, skvelé súťažné výsledky? Gratulovali, hodne mi gratulovali. Bylo to úžasné, bylo to strašně krásné, bylo to, někdy to bylo až legrační, jak někteří právě mi říkali, my jsme to věděli, my jsme ti to říkali, to bylo jasné, to bylo úžasné, už prostě ve fitku, jak třeba lidi říkali, my jsme ti to říkali, že když tam jedeš, takže určitě vyhraješ. Tak já jsem si tak jistá teda určitě nebyla, ale jo, bylo to zatím jsou strašně hezké reakce. Mm-hmm. Co bude potom, to teprve uvidím, ale zatím jsou, je to strašně milé od těch lidí a já si strašně vážím, že jsou takhle hodní zatím ke mně. Uvidím, co teprve bude, ale bylo to, je to neuvěřitelné, je to jak sen, je to jak pohádka a já jsem strašně šťastná. Čo tvoji nejbližší, lebo vím, že ty jsi vydatá, jak si dobře pamätám. Ano. Máš ano. Jedno děťa. Ano, přesně tak. No, co oni na to, dcera je strašně pyšná, já jsem se jí ptala právě, a je strašně pyšná, říkala, že se chlubí, že má takovou maminku, tak to jsem hrozně ráda. A manžel taky, ten mi tak psal a říkal, že byl hrozně právě dojatý, že potom sledoval vlastně, myslím, že v neděli byl někde záznam. Myslím, že to byl přímý přenos. Přímý přenos, přesně. Přímý přenos. Ano, tak mi právě přesně, tak mi právě psal a říkal, že je strašně šťastný, že je strašně pyšný a že v tu chvíli, jak bylo vyhlášení, byl tak dojatý, že měl psal víc očí, že... Takže to je úplně nádherné. To úplně to nějak nad tím teď přemýšlím, tak ani mi se chce z toho vrčit. To je nádhera. Rozumím. Co se týká dcery, dcera bude po mamke? Bude bikini fitnesska? No říkala, že to nakoplo, že chce taky cvičit, no. Takže říkala, mami, až budeš mít čas, tak že doufala, že se jí budu věnovat a že budeme spolu trénovat. Takže vidíme. To znamená, že blíží se taky čas, jako před niekoľkými rokmi, ja neviem, 5-6 rokov dozadu, kedy Šádek a Šádek boli na rovnakej súťaži, takže možno bude Ražíková takisto na súťaži, tak? Možná príde, ale třeba príde takový čas, presne, možná príde. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Uh-huh. Ty si hovorila niekoľkokrát, že tvoj čas ešte príde. Áno. Ja obdivujem tú pokoru kvôli tomu, že bikini fitnessky, s ktorými sa ja stretávam, tak oni sú trošku iné ako ty, alebo povedzme sa koci, oni sú príliš ambiciózne, oni idú si v úzovkách za svojim snom a podobné veci. V čom by sa mala Rašíková podľa teba zlepšiť, aby prišiel ten jej čas? V čom by sa mala zlepšiť? Kde vidíš ty chyby na sebe, prezrejme? Asi ešte je tam tá moje, ešte mám asi takovou tú neistotu. Ja si myslím, že bych měla trošičku získať tú istotu asi v tomhle. Jako já mě spoustu chyb na sobě, co se týče formy, já bych, a to tak je, si myslím, že přirozené, že člověk se vždycky vidí jinak, že vždycky vidí pořád nějaké nedostatky a myslím si, že to aj dobře, když vidíš na sobě nedostatky, protože jakmile nevidíš nedostatky a myslíš si, že je všechno v pořádku, tak je něco špatně. Tak prostě si myslím, že člověk může zaspat a spoustu lidí tě potom předběhne, aniž by si věděl jak. Takže já vidím na sobě spoustu nedostatků, i co se týče postavy, co bych tam potřeboval já zlepšit. To je ad jedna a ad dvě. Asi právě získat tu větší svoji takovou tu jistotu. No. Nadhled, já si myslím, že v tomhle tom nadhled mám, protože právě možná hraje pro mě roli ten věk. Víš, že nejsem taková, jako že bych, ježišmarja, musím prostě první prostě a jít do toho. Já jsem ten sport dělala vždycky srdcem. Dělala jsem to vždycky pro sebe. Nikdy jsem nedělala ten sport pro něco nebo pro někoho. Jediný, pro koho jsem to dělala, tak jsem to dělala pro sebe. Možná v tom je ten rozdíl, víš? A tohleto, tím si myslím, že mám na to jiný pohled, než jak ty říkáš, než ty jiné děti, než dnes. Mám na to jiný pohled, protože tím, že to děláš pro někoho, tak to děláš špatně. To je to nejhorší, co můžeš udělat. Když to děláš, protože ty to chceš, protože ty to máš rád, protože ty to miluješ a děláš to s láskou, anebo to nedělej vůbec, protože se to projeví okamžitě a je to špatně. Tak možná právě proto je ten rozdíl mezi mnou a některýma mladýma kočkama, bikinama, že asi takhle, já nevím. Já to vidím asi takhle. A to doplním tak, mezi děvčatami, které ještě nemali 25 nebo 30 rokov, tak? Přesně. A asi člověk musí dozrát k tomu. Oni dozru takisto, jako. Počkáme si 5, 6, 10 rokov a uvidíme, či vlastně ty děvčata, které teraz mají 20, 25, či vůbec budou cvičit.
Mňa by zaujímala však iná vec. Pripravila na súťaž stoli peniaze. Akým spôsobom si ju financovala? Z vlastných prostriedkov alebo mala si nejakú finančnú pomoc od nejakého sponzora, partnera? Ne, bohužiaľ, přesne jak říkáš, stojí to spoustu peniaz a bylo to z vlastných prostriedkov. Obetovala som vlastní prostředky k tomu, že si člověk splní sen, ale vůbec toho nelituju. Víš co, já si říkám, nejlepší investice je investice do sebe vlastního, prostě do sebe, to ti nikdo nevezme. Investovat za nějaké povrchní věci, jako jsou auta, neříkám, to jsou všechno potřebné věci, auta, domy, byt, všechno je potřebná věc. Ale nejlepší investice, ať je to, co se týče vzdělání, ať je to, co se týče sportu, je nejlepší investice do sebe. To jsou věci, to jsou zážitky, které ti nikdo nevezme a zůstanou v sobě. Takové auto, to můžeš ztratit, můžeš ho ukrát, rozbít, staré je, zrezavý. Ale to, co investuješ do sebe, to je to úplně nejvíc. Zmenila se tato situace po Žiline a po Marbele? Ozval se už někdo, případně dostala si nějakou ponuku? Zatím teda ne, zatím ještě ne. Zatím jsem na to sama, takže zatím žádná nabídka, co týče sponzorů, zatím ještě neproběhla. Já si myslím, že to stejně ještě, že to je brzo, nevím, ale zatím ještě neproběhlo nic. Takže keď někdo chce podporit Nikola Rašíkovu, tak odporučám nájsť ju na Facebooku, dať jej ponuku. Dobre hovorím. Áno, presne tak. Budu hodne ráda, budu veľmi vďačná za pomoc. Tomu oboru určite. Tak verím, že sa niekto nájde. Čo bolo v rámci tej prípravy pre teba najťažšie, najzložitejšie? Tréning, stráva, tá záverečná príprava, lebo vlastne viem, že už aj bikini fitnessky ten posledný týždeň prežívajú zhruba tak ako kulturisti. Práve bola vlastne najzložitejší pro mňa tá záverečná časť před Diamondem. Protože tréninky, to já miluji, to mě to prostě s tím problémem mám. To vůbec. Dieta, s dietou jako takovou, taky celkem žádný problém jsem neměla, až ten konec, jako to nové. Jako to odvodňování a takhle. Tak to bylo prostě, to bylo pro mě něco nového a s tím jsem trošičku bojovala. Bojovala jsem i s tím, protože člověk na jednom zubu víc, než jsem si myslela. To bylo jasné, protože to voda, že vyčistila tuky, tak jsem se právě bála, že jsem moc malá, že prostě jsem přišla, že prostě mezi nima budu málo osvalená, nebo prostě, že to nebude ono. To bylo v tu chvíli to nejtěžší, ale zvláštní je, že potom, když už to bylo před Španělskem, tak už jsem tyhle pocity právě vůbec neměla. Prostě já jsem se na to těšila, nevadila mi ta dieta, nevadilo mi to odvodňování nic. Až jsem se toho děsila, že jsem si říkala, že je špatně, jako všichni si stěžují, že to je to nejhorší, co může být a ty nemáš takový pocit, co je špatně. Takže jako já nevím, prostě já to miluju tak, jak to je se vším všude. A vím, že musíš něco obětovat, vždycky musíš něco obětovat, aby si něco získal. Takže já jsem s tím až takové velké problémy neměla. Přiznám se, před tím Diamondem ano, ale to bylo možná i ten strach z neznáma, že jsem nevěděla, co čekat, že jsem nevěděla, jak tělo bude reagovat a takhle. Teď už to bylo fakt úplně něčím jiným. Rozumím.